Jinak dneska je opět top dono klíčenka, jo, kdybyste zapomněli. Oh, sexy. I see you gather before me. Hungry, terrified, clutching your babes to your... Jsem tak dlouho neviděl to zaklínače. Ježišmarja, fakt hrozně dlouho jsem to neviděl. Laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains, rabid and ravenous. Si už budu užít si svátky, ahoj, měj se krásně Petře, ať se daří. Díky, že stavil. Počkejte, já se ještě zapnu, já se tam ještě hodím zaklínače, jo? A já se tam ještě hodím Witcher 3. A hodím tam, ještě upravíme title, protože tam někde. Tak, cool. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why? Ty byla zima, nejste žlutý sníh, ani hnědý. Ani žlutý, ani zelený. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction. The trolls, the corpse eaters, the werewolves. Did we? Nebyla jinak kacanou z topletu? Já jsem to hrál naposledy hrozně dávno, já si vůbec nepamatuju. To zaklínače. Children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Já jsem nedávno rozečel to Zaklínače 2 a musím se tomu zase vrátit, no. Jsem to nerozečetl pár dní zpátky. Jsem přišel do první kapitolu. Tam mám toho draka teďka a hrozně mi to zajímá. With their very existence, the North bleeds, flogged by war. Ten z toho ztratil hlavu. Chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The wild. Jak se vydali z toho v knize, to byla zaklínačná, to byla Arela trojka. The Dark Raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Zatím, že to bez něj viděl celý. Protože mě YouTube říká, že to vidělo průměrně z počet sledování, bylo mi 1 minuta. Celý 20 minut to průměrně sledovalo 1 minutu každý. Protože já se nedivím, ono to měl být vtip spíš, jako jo, než něco seriózního. Silvestr už bude lepší, doufám. To je hustá cutscena, jsem nikdy neviděl celou. Nový obsah, ježiš ta myš. Nový obsah, fotorežim, postup mezi platformami. Integrované modifikace ovládání. Jsou asi, jo, kraťte moje data. Třebu znižit citlivost. Tyto zmyši v rozhraní. Tak, nastavení grafiky. Viditelnost rozhraní, velikost rozhraní. Viděli jste to nové podzaklínače? Ne, ještě ne. Já ještě ne. Nastavení zobrazení. V-Sync zapnuto, rozlišení
Nízká latence, Nvidia Reflex, hardware ukazatel. Maximum snímku. Dáme 75. Nastavení grafiky, zobrazení. Jo, při nastavení grafiky. Já mám strach to trošku vyboostit. Zkusíme to přes ray tracing. Zkusíme to s ray tracingem. Uvidíme, jak mi to pojede. Já jsem sám zvědavej. A trošku stlumíme hru. Domácí kino. Ono vlastně má RTX teďka právě no, že to má ray tracing. A já jsem na to zvědavej. Hlavně děje a boj, krev a zlomené kosti. Jsi zkušený a náročný hráč. Jo. Zobrazat výuky, zapnu to. Simulovat uloženou pozici, nemám si. Tak. Zkusíme. Zvědavě, jak to bude vypadat. Znáte to, nebo mám to? Já nevím, jak se to mám zachovat. Jinak ten scaling? Neviděl jsem ho tam nikde. Neviděl jsem jej tam. Neviděl jsem jej tam. Můžu se na to mrknout ještě ve hře. Cutscene je stejně odporné jak předtím, no škoda. No jasně no. Filmečky nic moc, no. Tak ten týf měl teda horší filmečky. Jich do očka. Mňam. Já jsem tak dlouho chuť na to zaklínače, ty kráso. A já jsem moc štědrý, jojovi, že mi ho daroval. Já bych se stejně koupil, ale bylo milé, že mi ho daroval. Game of the Year edici. Si to můžu zahrát pořádně. Já jsem totiž Zaklínače dohrál, ale já jsem nikdy nehrál ty DLCčka. Já jsem tu hru přestal hrát před těma DLCčkama. Jsem to dohrál a pak vlastně ty DLCčka jsem se k tím už nikdy nevrátil. Are you ready for otazníčky? Are you ready for otazníčky? Ty DLCčka nemám taky dohrané ani jedno? Já právě taky ne. A prej ty DLCčka jsou mega dobré. Ale jako nebudeme to asi hrát na streamu celý. Protože to by asi lidi nebavilo ani mě ne. Hrát prostě 80 hodin takovou videohru. To je prostě na půl roku to. S mýma streamama, které jsou maximálně 4 hodiny. Bychom to měli na 20 streamů. Což je celý měsíc. Takže kdybych to hrál po večerech jako mým podon Starvu třeba, tak bych to hrál asi tak měsíce. Ale jako mohli bychom udělat prostě jako nějaký jako zaklínačský noční večery. Jo, jako by pro zájemce, že bychom prostě udělali, začali stream třeba v 6 a hrali do 9 takový Don't Starve. Pro takové to klasické publikum a potom bychom dělali takové ty noční streamy třeba do 11, kdybychom hráli večera. Mě by to bavilo, hrozně. Já si rád zahraju jiné videohry. Jenom já jsem prostě blázen v tom, že mě baví dělat ty otazníčky a tak dále, jo, že... Já si tu hru užívám jako celou. Když ten soundtrack. Opět mám z toho goosebumps. Teď mám zaplay ray tracing. A jsem zvědavý, jak ta hra pojede. No, hučí grafika dost teda. Grafika mi hučí dost. Co si budem? Grafika mi hučí dostatečně. Jak to pojede s tím raytracingem? 30 fps se streamem a 60. O. 60 frameů se streamem? Ideální. Ukaž ty nožičky, Geralt.
Tak otevřím bočnici. Mi bude hezky foukat na nožičky. Já nevím, jak moc zaklínač začne na Twitchi, jestli tam můžu ukazovat nějaké jako... Chápeme se. Mám já stream frignutý jako family friendly nebo ne? Ten se podívám. Radši jo. Já se podívám jenom něco na Twitchi. Radši si to čeknu. Settings. Major content. Cool, tak jsme v pohodě. Grafika, co přece potřebuje, takže reálně ti dnes jde v tásku na 100%, protože v realitě je to třeba 30. No jasně, jo, ale jako mě jde o teplotu, že jo? Já když to cítím, že mi to pálí na nožky, tak rozumíme si. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. Mně se úplně líbí, jak je ta hra nádherná. Já bych to možná zkusil na ten ultra ray tracing, ale... chci tu grafiku tak vytěžovat? Že bych tam dal jako ten ultra ray tracing. Mock. Co máš za grafiku? 3070 Ti. Ty vole, to je úplně mazec. Já si pamatuju, jak ta hra byla úplně ošklivá. Jako jak jsem to hral, já jsem to hral na P4 naposledy, jo? Kdybyste se ptali. Já jsem to hral naposledy na P4, to je úplně mazec. Jsem v životě neviděl hru s ray tracingem na vlastní oči. Mimo vlastně jako nějaký streamy, ale... Ježišmarja, mně se to neseká. To je boží, nepotřebuji trošku snížit citlivost. Ach jo. Nastavení ovládání, citlivost myši. Dáme to na 10. Cool, jo, to se cítím mnohem líp. Já jsem to hlavně na ovladači, takže... No nevím, jak vypadá stejně, jako když jsem to dal před tou čtvrkou. Nevím, no. Já si tu hru upřímně nepamatuju, jak vypadala. Ale jako, prostě ty ohně takhle, tohle to určitě nebylo, jako... Tohle to tak jako, nebylo to tak tmavý, minimálně. Určitě to nebylo tak tmavý. Můžeme si pokecat? Stand to wait a little longer. It's uninstructive, not to mention unreasonable. No, protože to bylo světlejší. Hele, počkej, ono to hned jde? I don't want to be reasonable. Aha, so that's the way the wind blows. Go and train with her, then come back. It'll give me a chance to put my face on. Of all the women I've known, you're the only one who does that before. You've known many. What's it matter? Only ever thought of you. Jak sweet. Shit. Mountain pass as beautiful as ever. Jako upřímně, já si to nepamatuju, já jsem to hrál naposledy, tyjo, když to vyšlo na PS4, jo, což už je nějaká doba. Jak se tady sprintuje? Proč tak pomalu? Utíkej. Shift. Nechce utíkat, nechce se mu. No, grafika hučí solidně. Teda vešně velmi její zbyl, protože to je konzole. No jasně, a tam jde o to, že tam ta 4.0 ani není, na té P4, tam není ten build, to je prostě stará verze, tam to zůstalo. Takže tak, já jsem rád, že to dali zdarma, ten build,
I když jako nedivím se, když posrali toho Cyberpunk, že jo? To by asi nechtěli, aby to bylo za paywallem. Oni, kdo mi dal follow na Instagram? Jak milé. Já to strouhám na počítač, tak to se stalo, dostala, tam není rozdíl. Jo? A já ty textury budou detailnější. Určitě. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print. Mrkneme se na to, ne? Nech to dáme to úplně na max, ale já to pak snížím zase zpátky. Já to pak zmenším zase zpátky, jo. Dám to ultra ray tracing, jo. Prostě totálně max. Tady je to na max, co mám. She's tackling the pendulums, right? Teď to mám na max. Já to tak nenechám, ale jo, fakt jako radši. Bring a young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. No. Don't get mad at her. Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told. You like that about her. Fine. Kde má Harry, že konečně dali hřabínek? Vůbec nevím, o čem mluvíš. Budu upřímnej. Já si to taky na čem moc nepamatuju. Já ještě nedočetl ty knihy, takže... Tady jsi se furt stejně rozbitý. Jop, to se nezměnilo. So eager to practice. Strike. Unlucky. You're not in this circus, pirouette. Wrong. Footwork. Mm-hmm. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. To jsem taky uměl. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any Strigga. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know, and you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Better not. Já jsem teda poslechal na ovladači. Nevím, jestli budu zvládat to na klávesnici. Exactly. So you'd best behave. Come on, we'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Samozřejmě, začít výuku. Tak jo. Of course. Is a witcher school or an elven bathhouse? To the bottom. Maybe if you fall. Tell you about breathing through your mouth in rhythm with your steps. Siri, cut it out. Zlom si nohy, vole, když jsi ze schodu. Co mám udělat? Hop. Já jsem taky nedošel k tomu už vůbec. Taky jsem nedošel k tomu DLCčku.
Nemají ty postavy mluvit? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand. Na starém PC to stvajelo a teď jsem zarazil na tryt. Já bych to na starém PC asi ani nerozjel, no. Pořádně. Teďka si to můžu užít v nejlepší kvalitě. Jenom, jenom otázka, jestli to budu hrát s tím light tracingem nebo ne. Já bych nerad tu grafiku úplně uvařil. Takže kdyby se nám vypl stream, tak znamená, že to trotluje a asi se to crashlo. Se mi to uvařilo. To se nevykroutíš. Don't try to weasel your way out of this. A witcher must know how to trick his opponent. You said so yourself. Might have, but don't use my words of wisdom on Vesemir, got it? That's playing with fire. Já ti si dej na high, protože ultra mi to nedávalo nějakých 65 stupňů. Já jsem měl na to high of life, na max, na ultra. Já jsem tam měl 80 stupňů na té grafice. na tom. Na tom high of life, jo, takže asi tak. Takže celá hra, já vím no, my jsme zřešili no. Budu muset asi dokoupit nějaký větráčky, aby se ten vzduch vsil z toho no. Aby ten vzduch jako nějak lépe se chladil no. Začít výuku soubojů. Ale ta počítač je v záruce, takže. Oni měli dělat testy teploty, takže pokud ten počítač to nezvládne s teplotou, tak jim to můžu reklamovat. Protože měli dělat testy teploty. Hádám teda. Tak. Jak to funguje? Odrytížu odvětý platový zbrojí, matické příznaky meče. Toto znamení alchymie. OK. Já jsem se to pamatuju. Tak. Jedničku meč. Zaměř stíze. Z. Dobře. Zatažené se na úderem podržením levý. Shift a stisknutím. Silný úder se shiftem, OK. Počkej, že se mi zautočí. To jsem to právě udělal. To nejde. Já nic nemůžu dělat. Útoku se koutal mi než směr. Asi se... Aha. Jasně no. Pretend now, live later. Riposte! Strike! Counter-strike! Maybe a storm's coming. Sliced your dummy out! Ow! Ty jsi mě říznul! Kdo bude vytírat tu krev? Hej, ale já bych rád, kdyby se mi to neseklo. Já si vždycky čekám na to pravý tlačítko a on... Gwen. Ciri, Gwen is sometimes called the Witcher's shield. Now watch carefully to see... Cast Igni, Geralt. I want to see sparks fly. Já jsem minule jel na Igni, no, když jsem to hrál naposled. Znamení Yard. Can really muddle your mind.
A Irden. Nech sa že petarda. Aha, prosím tlačítko myši. Zaměř na jeden z cvičných cílů. Aha. Hotovo. Že mě zabije ještě blbče. Jak na mě naběhl hnedka. Showed him, kid. Siri, get down here. Ty vole, ten počítač dobře hučí. A little she-devil. As soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Takovej kravál ten počítač nikdy nedělal. Find that helmet. Siri? Nebudu vám hát, I'm scared trošku. Takový raketoplán, co mám pod stolem. I'll make sure to find every last blade for you. Jako, je reálně, prostě, tohle je takové to nejsilnější, co ten počítač může ujet, no. Prostě, zaklínač na ultra. Když teďka už to není na ultra, je to na... What the? Ještě ray tracing. Okay, papa.